voliči musí být spíš zklamáni z toho, že politická elita místo toho, co by řešila také jako vnitřní problémy České republiky, tak vlastně svolává mimořádnou schůzi kvůli jednomu e-mailu politika. Kdybychom měli takto postupovat, tak poslanecká sněmovna nebude řešit nic jiného, než uniklou komunikaci jakýchkoliv jiných politiků. Cítí také tak, že to je prostě zbytečně promarněný čas. Může mít zkrátka pocit, že se neřeší problémy, které trápí českou společnost. A v tomto důsledku si myslím, že to spíše může pomoci hnutí ANO, které přesně tohle říká také. Tu kauzu vynesla média a politici se toho okamžitě chytili. Tady v zásadě zase hrály větší roli emoce než nějaká racionalita. Nebylo třeba k tomu svolávat poslaneckou sněmovnu. Řeší podružné věci místo věcí podstatných. Co vidíte za tím usnesením? Byla to snaha vmanévrovat hnutí ANO, aby otevřeně dali najevo, že Ukrajinu nepodporují tak bezmezně jako vláda? Hnutí ANO prostě opakovaně jasně řeklo, že vidí tu situaci v zásadě podobně jako vláda, to znamená, Rusko je agresor, Ukrajinu je třeba podporovat. Ta otázka, zda ji podporovat přímo vojenským nasazením, není jednoznačná. Většina politiků evropských to odmítá. Pokud někteří třeba naši vládní politici mají pocit, že bychom měli podporovat Ukrajinu mnohem zásadněji, například přímo vojenskými jednotkami, tak hnutí ANO je jenom říká, buďme prostě v tomhle opatrnější, protože vlastně většina Evropy je opatrná, protože ani Američané k tomu nechtějí přistoupit. Čili hnutí ANO v tomto nevybočuje. Ale mimochodem jsou, myslím, jako velmi důležité ty obrázky, které teď ukazujete. Ukazuje se, že hnutí ANO umí jako výborně dělat prostě kampaň. Ukazuje těmi billboardy nebo letáky, které rozložilo na stolech poslanecké sněmovny, že zkrátka a dobře si myslí, že politika v České republice musí být pro obě strany. To znamená, ano, máme podporovat Ukrajinu, ale zároveň nesmíme zapomínat, že vláda má za úkol především řešit problémy české společnosti. A to se prostě neděje. A ta vláda skutečně v posledních měsících téměř nedělá nic jiného. Neprezentuje žádnou jinou aktivitu prakticky než ve prospěch Ukrajiny. Voliči můžou mít prostě pocit, že se tady zapomnělo na všechny problémy, které česká společnost má. Ale my potřebujeme reformy prakticky ve všech oblastech života společnosti. Ta republika neuvěřitelným způsobem zaostává. Přestávají fungovat základní veřejné služby. Zadlužujeme se způsobem, který prostě nevede k dobré cestě.